Tož vítajte na Vsetíně. Vlastně tady jsem začal na Valašsku hrát, poslouchat. Hrál jsem úplně jinou hudbu než folklor. Pak to přešlo přes big beat folk. A postupně se do toho začaly ty vlivy místní míchat víc a víc. Až nakonec to podpořilo tím, že jsem strávil rok a půl v Rumunsku. Podle některých teorií takzvaná karpatská kolonizace prošla během asi 300 let z Rumunska a skončila někde tady v tom regionu a postupně do sebe nabírala místní vlivy a některé se přenášely dál. Sedím tady mezi našimi paladrány, což znamená vlastně jakýkoliv strmý kopec. A mně se líbilo to slovo, jak zní. Vždycky se snažím vybírat názvy písniček a ty pojmenování tak, aby byly libozvučné. Tak tady vzniklo to jméno Paladrán pro ten nový projekt, ve kterém v dnešním hudebním biznise se snažíme škrábat pořád do toho kopce strmého. Mahagon, smrk, mahagon, všechno. Eben, Marek. Dokonce i kolíky jsou ebenové. To nemá hned tak někdo. Tady tahle kytara, ten dreadnought, ta zní vlastně ve všech songách, které hrajeme. Je to speciální kytara, kterou jsem si nechal postavit do mixu. Number one. Já jsem se tady bohužel dostal do takové situace, že točím několik projektů najednou, což je určitým způsobem takové nevýhodné, protože musím jít z jedné nálady do druhé, ale tak snažím se to jaksi zvládnout. Hlavně mojí domovskou kapelou je cymbalová muzika Martina Hrbáče. Tam už hraju tak odhadem 15 roku. Dalším seskupením je cymbalová muzika Moravia. Tam hraju s klarinetistou a targatistou Jaroslavem Čajkou, s kterým jsem taky nahrál CDčko už pod názvem kapely Muzika folklorika.
Ta muzika folklorika v podstatě združuje muzikanty z obou dvou těch seskupení, které se jmenoval. Jsou tam i s cymbalem muziky Matěja Hrbáče, muzikanti z té Morávie a dohromady to vytvořilo takovou kapelu, která funguje víceméně studiově. Ve studiu ve Veselí jsme se setkali se Staňou Valáškem. Zprvu to bylo takové setkání trošku rozpačité, si myslím, že přece jenom ten Staňa byl známý tím, že točí metal a jaksi ten zvuk metalový je mu bližší než cymbálovka. Ale myslím si, že postupně času se ukázalo, že ta spolupráce je vynikající, že Staňa má uši teda nejenom jaksi určené pro metal, ale i pro ten folklor. No a přes Staňu Voláška jsme se dostali ke spolupráci s Paladranem. Zprvu to bylo jenom takové hostování, že jsme zahráli pár sekund na skladbách Paladranu, ale jaksi tak postupem času, četováním na internetu, pár e-mailama s Hinkem Stánčíkem, jsme došli k tomu, že by bylo hezké, možná i přínosné, zkusit udělat něco spolu, udělat takovou fúzi metalovo-folklorní, kde by to nebylo tak striktně rozdělené, že teď hraje metal, teď hraje cymbálovka, jako kroje a máničky. Paladran začal vlastně před 5 lety, kdy jsem hledal k sobě muzikanty, kteří by byli na dostatečné technické úrovni a se kterými bych nemusel řešit dětské nemoci, jako jsou rytmu, zladění a potom taky nějaké osobní problémy z hlediska neunášení kritiky. Jeden z důvodů, proč nám tak dlouho trvá produkce těch nahrávek, je věc, že my se věnujeme velice hluboce i experimentování a hledání těch správných zvuků a toho správného aranžování a jak to udělat, aby to dobře znělo. A při té příležitosti jsme narazili na pár zvukařů, se kterýma se nám dobře dělá, a v současné době hodně spolupracujeme se Staňou Valáškem ze Shopy, který nám dal spoustu impulzů, právě nejenom zvukových, ale i on byl jeden z iniciátorů toho nového projektu Chiasmatic, protože nám vždycky říkal: chlapi, jak to děláte, spojte se s těma folkloristama tady těma, uvidíte, bude to k dobru. Řečeno, prostě s pauzou to umí každý. Jako v podstatě to můžeš zahrát téměř cokoliv a dáš nádech a prostě začneš tu další frázi, ale když to je krásně, to vyjede z toho, že je to spojené, tak pro mě je to prostě zajímavější jako i pro jako posluchače, nejenom jako pro hráče. No, ona ví, že ta pauza má zase smysl takový estetický tam, že tam se vytvoří napětí v ten moment.
projekt Kiasmatic vlastně vznikl na základě diskuzí mezi mnou a Petrem Pavlincem, cymbalistou. Z jejich cymbálovky tam je ještě Mirakulacia na housle, Martin Slovák na kontrabas. To je příjemné tady na práci v tomto projektu, že od těch lidí člověk dostane tu zpětnou vazbu v podobě tady těchto partů, takovou, kterou by sám nikdy nevymyslel, protože ta jedna hlava, jeden mozek je omezený jako ve svém vnímání a prostě to, co se tam odehrává v houslích, v cymbálech, v bicích, tak to pro mě je strašné zadosti učinění a jsem z toho úplně nadšený. Abych to měl až tady, ne? Jo, takhle, na konci. Tady no, tady se to hodí taky. Mění se to za pochodu tady přímo v nahrávacím studiu, kdy v režii se to vyzkouší a jde se to hned nahrát, ten nápad, který tam padl. Já nevěděl, Hinek si vybírá spolupracovníky podle toho, kolik kdo umí pazvuku na svůj nástroj. Já jsem se s Hinkem seznámil na internetové diskuzi a díky neustálým slovním potyčkám, virtuálním, jsme se vlastně nějak vyborcovali k tomu, že jsme si zkusili nahrát jednu písničku spolu, nebo vlastně připravit a když jsme viděli, že to nějak funguje, tak jsme se rozhodli, že zkusíme víc než jednu písničku a tím pádem vlastně došlo k tomu, že ten projekt vlastně z největší části leží na nás dvou. Tak já momentálně bydlím v Praze a Hinek bydlí ve Vsetíně, s tím, že já cestuju různě po střední a západní Evropě jako pracovně a Hinek zase po střední a východní Evropě. Takže někdy býváme i několik tisíc kilometrů od sebe. Přes velké množství pracovních nahrávek vzniklo první demo Paladranum Not Fear, kde je 5 písniček, na kterých jsme si vyzkoušeli vlastně všechno, o čem jsem mluvil, moderní způsoby skládání, posílání si věcí po netu, měnění studií, protože těch 5 písniček je nahraných v 5 různých studiích a zúčastnilo se 5 písniček 11 muzikantů. No a demo sklidilo pozitivní reakce v médiích a dokonce jsme získali břitvu za nejlepší metalové EP. Jméno mé je osud sám, temná cesta z knihy hlubiné. Na to jenom mě zvlčí stop, doma dal matka zuby leštěné. Nad ohněm žeber bězových děchoval si vítím. Na 4 doby rozběhl, byl za kráncem souvězdný. Těch big beatáků můžu říct, že jsme kytaristé, akustičtí, električtí, určitě je v plánu akordeon, na který taky hraju. Basista Radek nám vypomohl z Abstract Essence, v podstatě studiový bubeník David Filák. Je pravděpodobné, že těch lidí bude daleko víc. Ještě trochu další. Ta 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 ta.
Tak s Paladranem jsem se seznámil vlastně přes internet, což je velká možnost v dnešní době. Tak a když jsem to poslechl, bylo jasno, jako když jsem byl oslovený vůbec, což jsem nečekal, proč zrovna já, a podařilo se, tak jsem vůbec neváhal. Jsou to výborní muzikanti, jde o propojení folkloru a tvrdší muziky a to je asi hlavní volba, proč jsem se do toho dal. Když hraju tvrdší hudbu, vesměs metal, tak propojení toho folku, který je vlastně na Valašsku už dlouho zakotven, tak to mě docela oslovilo. A spolupráce s cymbálem a tedy a tedy, to je paráda. Spolupráce s Paladranem a konkrétně s Hinkem probíhá tak trošku jinak, než jsme zvykli spolupracovat třeba tady na úrovni cymbalové muziky Martina Hrbáče. Většinu věcí jsme vyřešili přes internet, posíláme si různé ukázky v MIDI, i v MP3, pouštíme si, různě si to mixujeme doma, zkoušíme si různé varianty. S Petrem Pavlincem se známe vlastně, nebo já jsem jej zaznamenala v době asi, když se začal cymbalu intenzivně věnovat, nebo když ho začal studovat, ale neznáme se prostřednictvím koncertního cymbalu, nebož samozřejmě prostřednictvím horňácké lidové muziky, protože se postupně stal hráčem kapely Martina Hrbáče. S těmi muzikantama všema se osobně znám a mám je velice ráda. A Petr je jeden z těch mála cymbalistů, když se teďka zaměříme na ten náš nástroj, kteří se snaží nějakým způsobem hledat svůj osobitý přístup k tomu nástroji tady právě u nás na Moravě. Není jich moc, dalo by se to opravdu spočítat na prstech jedné ruky a já to jenom vítám, mám to ráda a člověk se pak necítí takový osamocený, že se něco podobného děje, protože takové ty vyběhané cesty, ty jsou velmi snadné, po nich se dobře chodí, protože jsou prostě vyšlapané a rychle kmitat ručičkama určitým způsobem se naučí nechci říkat cvičená opička, ale je tomu tak. Ale když si člověk má usmyslet, že se vyjádří prostě po svém a že třeba se pokusí najít nějaký novou barvu toho nástroje, že se pokusí najít nějaký nový způsob, jak vlastně s tím nástrojem dál komunikovat, tak to je hezké a myslím, že Petr se o to velice intenzivně snaží jako jeden z mála tady na Moravě. Horňácko je takový hraniční region Slovácka. Už se nachází na hranicích se Slovenskem. Hranice jsou vidět tady za mnou. Dřív tam nebylo samozřejmě Slovensko, byly tam Uhry, takže z toho důvodu tady ta oblast byla taková hodně žhavá. Byly tady výboje Turků, Kuruců. No a z toho důvodu se i tenhle kopec jmenuje Strážná Hůrka, protože tady byly strážní ohně. To byly takové vatry, které když bylo potřeba, se zapálily a fungovaly jako signál. Vůbec lidové hudby na Moravě je horňácká muzika mimořádným fenoménem. Řekla bych, že vykazuje asi největší prvky archaičnosti, podobně jako muzika třeba z Kopanic, ale na Horňácku je to velice intenzivní. Je tam spousta modálních postupů, je tam spousta nepravidelných rytmů, je to velice chytlavé, je to pro člověka velice inspirativní. Na tomto stromě jsem si hrával jako dítě. Jsme na Strážné Hůrce, na kopci a vedle od sebe vlevo mám taky výstavní pavilon, který postavil můj děda a který nese stejný název jako tenhle kopec, takže Strážná Hůrka. Folklorní tradice na Horňácku je značná. Já osobně jsem jaksi v prostředí folkloru vyrůstal. Už jenom proto, že jsem si hodně hrával tady v tom výstavním pavilonu na Strážné Hůrce, kde dost často muzikanti se setkávali při různých výstavách, při vernisážích,
Bývaly tam takové spontánní zkoušky na hornácké slavnosti. Jinak jsem byl obklopen taky spousty folklorních obrazů, které můj děda namaloval. Maminka hrávala na harmoniku, takže jsme si občas spolu zahráli. Ale jako dítě jsem spíš vystupoval jako zpěvák a trošku jako houslista. Housle mi nějak k srdci nepřirostly, takže v 16 letech jsem začal hrát na cimbál a to mi tak nějak vydrželo. To tam necháme, to trc, jak jsem to ukončil, že? A ty začnu normálně na první. Je to jenom studiový projekt, který funguje jenom na nahrávání, tím pádem ti lidé, které oslovujeme, se ani tomu tolik nebrání jako hrát, protože to nezatíží až tak příliš časově, vys třeba dnešní bubeník projektu Kiasmatic, který přijel po obědě, naobědval se, nahrál a za 2 hodiny odjel. Jednoduše se mi to prostě líbí, míchat ty různé vlivy do sebe a vždycky jsem to tak dělal. Už i moje první kapela, která byla, tak byl v podstatě crossover, kde recenzenti nevěděli jak vůbec, jak to mají pojmenovat a zaškatulkovat, protože to byl jakože folk a přitom tam byly metalové bicí a vstupy elektrických kytar. Samozřejmě existují metalisti, kteří mají potřebu se vymezit i vizuálně pomocí černých věcí, obrácených křížů, dlouhých vlasů. Ale existují metalisti jako jsem já, kteří tady tu potřebu vůbec nemají a líbí se jim prostě jenom ta muzika a to je každého osobní věc. V metalové scéně v České republice chybí nadhled. Chybí nadhled, chybí ta nadsázka, taková ta sranda, radost z toho, že člověk dělá metalovou hudbu, to třeba v porovnání s tím folklorem ve většině případech není až tak složitý a lidi, kteří v dnešní době hrávají ten folklor, tak spousta z nich mají hudební školy, konzervatoře, vysoké školy, takže jejich technika a um je daleko nad tou lidovou tvorbou, takže z té lidové tvorby jde ta radost, ten nadhled, ta pohoda, když to konkrétně z toho metalu, tam prostě cítím křeč. Letěl sokol, letěl sokol, letěl. Já stavím továrny po celé Evropě. Práce mě zavála do Maďarska, Rumunska, Ruska, Tatarstánu, Polska, Slovenska, Německa, Rakouska. Takže mi to trošku dává takový globálnější nadhled i právě nad tím folklorem.
nemám rád moc kapely, které jsou zabetonované pořád v jednom stylu. Myslím si, že zkoušet různé spojení nástrojů a nových barev je určitě přínosné. A já se necítím jako striktně folklorista. To si myslím, že takovéto škatulkování není moc dobrou věcí. Já se cítím jako muzikant, takže já se nebráním spojení s různými nástroji. A nemusí to být přece vždycky na základě folkloru. Tam může být spojitost nějaká jiná, může tam být spojitost jaksi barev těch nástrojů nebo rytmů. Takže já si myslím, že pokud se nám to hudebně líbí, tak je jedno, jestli je to metal nebo folklor. Na desce Paladránu budou jak řekněme valašské písničky, tak rumunské, ale všechny budou spíš ovlivněné tím naším, řekněme, moderním způsobem nebo moderním náhledem. Muzikanti vždycky tady v té folklorní hudbě se tak trošku dívali na východ. Češi se dívají na Moraváky, Moraváci se dívají na Slováky, Slováci na Maďary a Maďaři tak trošku na Rumuny. Vždycky tam jaksi to ovlivnění z toho východu bylo a asi bude. Protože ten východ byl vždycky takový divočejší a určitě tam z čeho čerpat je. Každý do toho vlastně přinesl něco svého a když si myslím, že Hynek o to měl jinou představu nebo myslel si, že já budu hrát třeba v jiných místech, tak nakonec to bylo tak, že mi se tam třeba líbily zrovna jiné místa, které on asi myslel, že budou vypadat jinak a nakonec je to takové pestré, že se to prolíná, takže myslím, že to bude jako v tom výsledku poslouchatelné. Ta moje hudba, která v sobě míchá různé vlivy, protože mě se líbí pěkná příroda, zurčící potůčky a ještě betající ptáčci, ale taky jsou krásné vodopády a hromobití. A tady ty vlivy se snažím promítat do hudby tak, aby to fungovalo dohromady, aby to ukazovalo tu krásu v celé šíři.